Davide, máte za sebou první trénink na Přerovském ledě, tak jak se po něm cítíte? Cítím se určitě už o něco líp než minulý týden, když jsme trénovali v Novém Jičíně a vypadlo to. Čím jste navázali tady v Meloréně na ty tréninky v Novém Jičíně? Protože tam jste se připravovali, jestli se napletu, 4 dny, jo, tu terka do pátku. Tak na co jste se pak zaměřili tady? Tak jak jsme navázali na kondici taky hlavně, ale i na souhru už nějaký předávky, ale přece jenom tady ještě nově let, takže je to trošku složitější, ale uvidíme, jestli to dál bude dobře. Jak budou vypadat ty další tréninky? Teď máme dvou fáze zítra, středa jedno, ve čtvrtek taky dvou fáze, takže uvidíme, kdo tam nějaká hra určitě a uvidíme, jak to bude.